Zdravím vás jak v novém měsíci, tak i v novém videu, kdy se podíváme na více jak 10 opravdu děsivých TikTok videí, které byste měli vidět. Rozhodl jsem se vybrat ty, které mě osobně přišly dost zajímavé. Na konci videa schválně zkuste napsat, které z videí vás nejvíce vyděsilo a my můžeme jít na to. Tuhle autorku jste v mých videích již mohli párkrát vidět. Zrovna nedávno jsme zde měli její dvě videa, na kterých se nám snaží dokázat, že se u ní doma vyskytuje velmi aktivní a dost agresivní entita, která ji terorizuje život již delší dobu. Díky tomu, že jsou její videa dost zajímavá, tak mají nemálo zhlédnutí, které prakticky nutí autorku tvořit další a další videa. Právě na ty se dnes podíváme. To, co jsme mohli vidět v těchto videích, by se dalo popsat jako opravdové nadpřirozené jevy, které jsou dost podobné démonické aktivitě. Autorka ale stále v tomto domě bydlí a nehodlá se jen tak odstěhovat. Je tedy otázka času, kdy se stane něco, co autorku donutí odejít pryč. Pokud jste tady pro videa, které vás mají opravdu vyděsit, tak jsem zde našel tento TikTok účet, který se soustředí přímo na videa, ze kterých máte mít opravdu husí kůži. V tomto případě se bude jednat o nahrané videa, které ale nejsou opravdu pro každého. Pustíme si pár videí, které bych řekl, že patří mezi jeho nejděsivější.
I když se zde nejednalo o reálné nadpřirozené jevy, tak musíte i vy uznat, že tyhle videa opravdu nejsou pro každého. Pokud byste měli zájem o více takových videí, nezapomeňte mi to napsat do komentářů a my pokračujeme dál. Video, které si pustíme jako další, natočil autor uprostřed noci. Ten se probudil s tím, jak slyšel z koupelny, že se mu ve vaně sama od sebe pustila voda. Autor díky předešlým zážitkům se rozhodl, že se tam půjde podívat se zapnutým nahráváním. To, co ale následně natočil, by si snad nikdo zažít nechtěl. John? What's happening out there? John? Let me out! Let me out! Let me out! John! Nyní se podíváme do Ameriky, kdy autor tohoto videa nám chce ukázat, jak se žije u něj doma. Video bude především soustředit na děsivé nadpřirozené aktivity, které se u něj doma dějou. Autor se totiž rozhodl, že bude neustále u sebe nosit mobil, aby dokázal vždy natočit vše, co jde. Právě následující video vzniklo tímto způsobem, kdy autor natočil něco, co by si snad nikdo doma zažít nechtěl. Yeah, like that. Yeah, that's fine. Hello? What the hell? Oh, shit. Shit. Oh, fuck. What the fuck? Stop. Fucking stop. Stop! Jak jsme mohli vidět, tak se u autora opravdu děje něco, co by mohlo být dílo Poltergeista. Dokázali byste bydlet v takovém domě, a nebo byste se odtamtud odstěhovali? Následující video natočil autor opět u sebe doma.
Tentokrát ale vytvoření důkazů zkusil udělat jiným způsobem než v ostatních videích. Autor si totiž přečetl, že pokud na zem nasype mouku nebo jiný prášek, tak pokud se u vás doma vyskytuje něco nadpřirozeného, tak je dost možné, že na tomto právě mohou zůstat stopy entity. Autor se to tedy rozhodl vyzkoušet a dokázal natočit něco, v co doufal. Jak jsme mohli čekat, tak autor dokázal opravdu natočit důkaz o tom, že se u něj něco vyskytuje. Jak jsme totiž viděli, tak tato entita dokázala zanechat své stopy. Pokud se zde nejedná o nahrané video, tak si myslím, že zde můžeme vidět kvalitní důkazy, které jsou dost přesvědčivé. Tohoto autora jsme zde již jednou měli. Bylo to sice už nějaký rok zpět, ale jak brzy uvidíme, tak autor stále dokáže přijít se zajímavými videi, které natočil doma. Ten totiž tvrdí, že se u něj nachází velmi aktivní entita, která se nachází v jeho domě. To mají také potvrzovat dvě nové videa, které autor natočil. Hello? I'm by myself. Thank you.
Hello? Hello? Tomuto poslednímu videu jsem nenašel moc informací. Jak ale brzy uvidíte, tak autor dokázal u sebe doma natočit, že není tak docela o samotě. No! Chico comienzo a grabar, se me acaba de apagar las palancas otra vez. Se saltaron las jodidas palancas una noche más. Me está sucediendo casi todas las noches, ¿vale? Y que tenga que seguir viviendo aquí porque no tengo dónde ir. ¿Qué cojones es eso, tío? Jaký máte názor na tyhle všechny videa? Pokud byste měli zájem o více takových videí, tak určitě nezapomeňte hodit odběr, kdo ho ještě nemá, a určitě like, ať vidím, že vás to baví, a vidíme se u dalšího videa.